Tamhle. Trošku jsem se zranila taky, ale je dole. Skyvinčeku, děkuji za follow. Při jeho velikosti by to moc jemné být nemohlo. Právě. Beru samozřejmě v potaz gravitaci, že jo? A váhu a tak podobně. A mohlo by to třeba i bolet trochu. Proč to tady rozbíte? Všechno. To je prostě hrozný tohle. Tady je pon nějaký. Já nevím, jestli potřebuju pona, asi ne. Přestaňte to tady rozmacovat. Ten Mystic Spearhand je skvělej. Ovce, hrozně mě to baví. Ale ještě se s tím furt učím. Hele, co prodává, jo? Tamhle toho vzadu si nebudeme, to jsou enemáci, kteří se vybíjejí mezi sebou, to je v pořádku. Jo, ty máš na... O, tohle chci. Jinak máš... Jo. Dneska jsem zjistil, díky jednomu svým oblíbenému youtuberovi, že ty transakce, co je, jako lidi serou, tak jsou jednorázový. Nedá se to koupit vícekrát za sebou. Ta mechanika jednoho save to se mi líbí, ale co když budu po dohrání chci začít znova, aniž bych musel smazat celého svého vypracovaného Arisena. Máš smůlu. V jednice byla možnost jakoby nový hry a to je věc, kterou hodně lidí hejtí a já si myslím, že tuhle věc hejtí právem. Jo. It's most exhilarating to hand over such a sum. An investment made for safer travels can hardly be called extravagant. We cannot break it from this side. Really? Now? There you go. Pro toho trošku vložíme. To toho zabili, ty věku. Jsem ani nečekal. Měl u sebe dvě jablíčka, to byl vegetarián, ty vole. Ne. Pojď ty zmrde! Let's go, chaté! On mi ho one-shotnul, ne! Tak to asi nedáme ještě! Tak to asi ještě nedáme! Aj. Wow. To byla chyba, ale to dáme, hele, já asi použiju Wake Stony. Vole, tam právě přesně věděl ta hajzl. Měl vyhnout. Pryč.
Pryč, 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 pryč. Jo, jdu tě. Nevadí, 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 revivnu tě. Jdeme, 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 rychle. Ne, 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 to dělám blbě. Spadni, spadni. Yes. Takže to děláme. Nádherný klofan. Vocation rank 8 z 8. Je to tam? Max, takže to pak ještě pošefíme. Jak se vám to líbilo, ten souboj, čete? Děkuji moc za follow na YouTube. To bylo cool, ne? Ono těch klofanů bude vícero. Takže to nebylo první a naposledy. Ale jednou jsem se musel resnout. Naštěstí jsem ty kameny měl. Je to tak, doktor Zed. Já jsem taky na to právě udělal video, tak když tak mrkni, ale ty mikrotransakce jsou cajk. Spíš to, co to říká o tom studiu, není cajk. Zadu byl drak. Draka nedám ještě. No, za draka ještě nedám. Moc jako vče. Takový hezký zvíře to bylo. Jako... Máš pravdu, samozřejmě. Uf, ty vole, to bylo. Si dáme takovou pohodičku tady. Tamhle něco je? Tamhle je bednička. Já ji vidím. Ha! Ty vole. Pěkně, pěkně. Tak prachu jen tak nenádeš. Vždycky, kdyby šel ochočit, to by byl fast travel. Ono tady jde bál super, mně se to jako nepodařilo, ale co je taky super je, že to je jako možná maličko spoiler, ale ty můžeš na ně skočit a on když dostává, tak se může rozhodnout a nemusí, že zdrhá. A zdrhá do svého hnízda, ty na něm letíš. A nesmíš spadnout, jinak jsi mrtvej. Přijde super. To víš, ok, tak super. Tady s drakem. Ok. Okay. Co kde vidíte? Už je tady jakoby vykřičník, když tady... Nevím, asi jako, že tady ten most, možná. Mně se hrozně líbí, že se ho prostě můžeš chytnout, to vidím snad poprvé. Je to super. Snacku. A zatím se mi to nezajedlo, já jsem se hrozně bál, za jak dlouho se to zajede, ale... To those scoundrels who think it a jape to destroy local structures. To je vtipný. To je takový, to je, když máte, v Praze na tak, jako na před lavičkama napsáno, prosím, už ty lavičky netagujte, už jsou barevný dost. Přádám, jestli si chci zahrát za Fightera nebo za Tifa. Davide, Fightera jsem nehrál, Tifa jsem hrál, je jenom jakoby dost squishy, ale hrozně se umí skvěle, ku podivu, pohybovat po prostoru, takže je dobrý. Vlastně má vlastně jediný takový jako fakt dobrý, jako řekněme, úskoky. A co je super, je, že tam existuje jako jeden skill i, že seš neviditelný a můžeš to používat i v questech. Některé questy jsou i, že se musíš někam infiltrovat a dost mi to pomohlo být thief. A plánuju, že pokud budu mít něco takového, tak si zase tu vocation na chvíli fakt na thiefa dám, udělám si ten úkol za thiefa a pak se to vrátím zpátky na městek Spearhanda.
Pod tím mostem, já jsem se právě koukal, nic jsem to neviděl. Spare a thought for the poor souls who have to repair the damage. It takes days, it does. Enough is enough. To mi přijde třeba strašně vtipný, jo? Je bomba. Protože pod mostem jsem se koukal a... No, ta voda je nebezpečná, jo, takže já tam, já z ní mám absolutní respekt tady z té vody. A všechny nově příchozí vás tady vítám. Je to super, že vás tady tolik, mám radost. Doufám, že se nám tady bude líbit. Tak, jdeme dál. Odbočka, ajajaj. A tamhle nějaký slizoun, červený. OK. Taky jsem ho dal, ale začal jsem dřív a skončil později. Cool, tak tady máš klepmoty. Jak troubí na pomoc. Jde mu pomoc. A, OK. Wow, oui. Tak. Tam na to serem, jdeme dál. Batal nás totiž čeká. Tady někde by to mělo snad být, ne? Třeba co je super je, že ve hře jsem nikdy v životě, nikdy, nehrál jsem jedničku tak dlouho, hrál jsem jenom jednou na streamu, ale nikdy jsem nezažil to, že fakt jdete takhle dlouhou štreku, fakt se bojíte, řešíte zásoby, mám kde přespat, mám olej do lucerny, mám. A prostě jako víte, že to musíte naplánovat. To je úplná balada. Je to prázdný. Oh, ho. OK, uka, kde? Kejva, jo, tady někde. A. Na. A, jsem... OK, teď jsem to poslal za staminou. Chyba. Moje chyba. Au. No to přežil, ty vole. Dobrý, dobrý. Gugu Monjo, děkuji za follow. Vítám tě tady. Tak, teď jsem to zahrál pěkně blbě. A to taky, stamina management je jedna z nejdůležitějších věcí v téhle hře během fightu. Darks Dungeon, tam si se bál taky lucern a jídla. Jo, ale... Víš, jak je, ne, nebylo to jakože v úvozovkách real time. Hele, ona nás vede do jeskyně, kterou bych asi normálně neobjevil, což je taky velká paráda. Jo, lucerna mi teď svítí zbytečně. Děkuju moc, krát, Tory. Děkuju. Kom, to je pěk, to je damage fireballu toto. A, OK, teď už mi zase nesvítí zbytečně. Tak mrknem. Calling Reflect, defeat monster, co to kurva? To je poprvý. Kde? Mighty Jims. Here you are. Don't look a gift dogs in the mouth, eh? I'll collect that. To nejdřív splnil. Tak. Děkuju. No, nemusíš mě vítat. Už tě tu tajně seduji nějaký den. Teď jsem jenom vylezl z koutu jeskyně a za to, že jsem chodím, jsem dal follow. Tak super. Mám radost. Ty mám radost.
Píče. Co to kurva? Ne, ne. Let's go. Zase dostanu. Oni nám pomáhají, ti goblini, maličko! Yes. Ne, pust se. Tak a teď takhle. Jo. Je strašně silný teď již. A jednu ránu. Oh. Promiň, gobline. Tak super, ty vole. Už nemůžu, tam v prdeli. Pomož mi goblinku, jo? Jsme kamarádi, ne, ty vole? Říkám, jsme kamarádi. Uh-oh. Rychle pryč. Jo, chci. Tomu říkám někoho mít v ksichtě. Doslova mít někoho v ksichtě. Můžete mi, nebo to budu dělat sama? Au. Ty vole, ten had je hustej. Ten had mě zabíjí. Au. Fuck. Nejlepší obrana je útok. A jdem za ním. Braňte mě. Nádhera. Yes. Chimera. Chimera. Yeah. It was a trial indeed. This is my first time clapping eyes on such an item. I expect my own master has yet to even discover it.
Okej. Docela zábavný, ne? Dneska to docela jede, jo? Dneska to docela jede. Mimochodem, kdyby tě zajímal důvod, proč sem chodím, máš hlas, co neruší. Vystupování působí rozvážně, takový Cloud 2.0. Uncommon materials can be found. Au. Navíc jsem tu nikdy nevěděl, že bys dělal reakce na reakce a tak podobně, takže jsem se tě oťukl a místo televize to hraješ ty. Děkuju. Ale koukejte, co jsem našel. We are fortunate indeed. Origin or. Must name to yeah, ale. We'll have to think long and hard about what to do with it. Dobrý, něco jako hodně hustýho, no. Extrémně zábavný questy nejsou potřeba u téhle hry, aby to bylo super na koukání. To mám radost, kapitáne, to mám radost. Cloud 2 píšu si noted. Sakra! Komu, že to jsi neměl říkat, se mi teďkom tady budou uklepávat v hlavu furt. Ok, tamhle ještě truhlička, já jsem si říkal, že to nebude všechno. Jak někoho urazit a navíc prostý exklad. Je to přijde vtipný, já jsem se neurazil. Víš, že když mačkneš L1 nebo L2, je to tak, no, je to L1. Jenomže já si to nepamatuju. A bál jsem se v tom... v tom, jak jsem byl úplně v tom iPhone a bál jsem se té bitvy, abych neudělal chybu, tak jsem si to radši pro jistotu jako nakliknul přímo z inventáře, jestli mi rozumíš. Co to tady máme? Leg armor. To je zajímavé. Wow. Atre, moc krát děkuju za raid. Vítejte tady od Atreho. Co pak jste dělali? Hrajete Dragon's Dogma 2? Dál pokračujete jako my? Nebo jste jeli Vovko? Nebo co pak jste dělali? Atre, moc krát děkuju. Už to taky bývá náš zvyk. Mě trošku mrzí, že mám pocit, že méně ti to splácím. Budu se na to muset dneska minimálně zaměřit, ale musel by si streamovat dneska do 12. Všechny vás tady vítám, pokud náhodou... Dark Souls 2, OK, vidím to. Uživej Atre a všechny ostatní vás tady vítám. Jedeme vlastně celý víkend výjimečně, já normálně víkend nestreamuju, ale celý víkend jedeme výjimečně tuhletu pecku a prostě ji užíváme, je to super. Tak, ale zjišťuju, že jsme hodně, minimálně já, že toho máme hodně, no. Že to musíme trošičku tady dát do kupičky. Hele, tohle to je pecka, jo. Use 0,15 kg. Fakt to funguje, ty vole, to je skvělý. Potřeboval bych jich 10 milionů. Ok, tohle asi váží hodně, že? Tak to dáme... Otcovi, už jsem na average, což by mohlo být dobrý zatím, super. Jeden, no. Takže máme za sebou Gryfa, máme za sebou Manticoru, teďko. Docela pěkné. Ale bylo to děsí, já jsem se bál, že to je Meduza. Jak jsem tady viděl, já jsem tady viděl toho hada. Bál jsem se, že to je meduza, protože to jsem viděl na začátku. Já tajně doufám, že tam meduza na zabití bude, protože jestli ne, tak je to scenaristická chyba, protože nám to ukázali na začátku hry, že jo. Jo, já tady mám ještě spousty toho oru, to bych taky asi možná někomu měl předat. Nad tím tak přemýšlím. Asi takhle. Dobrý. Byla hlouposti tam nedat? Jo, přesně, byla by to velká hlouposti tam nedat. Tady nahoře nic není? Vypadá to, že ne. Já myslím, že to máme hotový. Pěkně, pěkná jeskyně. Myslel bych jí, kdyby mi nepověděla. Voní, Liby. A teď už to bude vidět i můj pón, takže když půjdete kolem s mým pónem, čete, tak vás tam zavede. Ah. No rest for the weary, it seems. It's hard pressed to find victory here. We cannot heal our wounds. Huh? I grant your weapon a magical boon. Tohle je takový ošklivý, no. To zavřete očička a dělejte, že to nevidíte, jo? Tohle
Z toho nemám už dobrý pocit ani já. Keep your ears pricked. Our foes might betray themselves with the slightest sound. Okay. Pray, speak up should you notice aught amiss. Mám potřeba si odpočinout. Libby je už docela rozjetá. Let me. Okej, okay. Ještě máme jednu tady vyčištěnou jeskyni. Tak jo. Jdeme dál. Batál by měl být tady dole, že jo? Vypadá nebezpečně. Kam nás vede ta Libby? To je hustý. Right. Just follow me. Hele, já mám nápad. Čete. Vypneme lucerničku. Vypni lucerničku, Libby. No, se nás nevšimne. Kdy se cca odemknou další vocation ve hře, musíš je najít, Martin Lole. If you please, master. Musíš je najít. Já se ho fakt bojím. On mě úplně rozprcá. Na draka podle mě ještě fakt nemám, ale jakoby, no uvidíme. To je trošku zlevelování ještě. A to bylo hustý ten jako, že na mě takhle mluví, já jsem viděl přesně, kde je. Tyjo, tady se bojím, že spadnem. Upward and you're like to stumble ere long. An astounding discovery. Indeed. Good on you for being so observant. Kam teď mám jít? Tady dolů? Tady jsme byli, ne? A to je zase další jeskyně? These beings are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Ježiš. To děláš? Hladíku, proč takhle skáčeš, ty vole? Víte, co mě nejvíc baví, čete? Já nenávidím slovo Láďa, jméno Láďa. A tak se to jmenuju, že jo? A úplně nenávidím Ládík. Hrozně mě baví mu říkat takhle. To bude nějaký divný. Čím to asi bude? OK. Ale teda vidíme hovno, pojďte. Někam úplně do prdele, musíme si někam schovat. A tady byl ten drak, ty vole. Tady to dopadne takovým průserem. Tady někde ten drak.
jsou vocation, jasně. Tak dobrý, já jsem si myslel, že já mám všechny full, ale Ládík má všechny full. Ládínek byl můj hrdina z dětství. Super. Trav by to asi označil za vnitřní potřebu vyjádřit pohrdání sebou samým. Fakt, jo? Když udělám tohle. Tak, takhle. What could yon chest be hiding? I must know. Let us hope your curiosity will be rewarded. A pojďme odsaď do prdele, hele, tam je ten drak. Nekládíka. Let my magic grant you an elemental boon. Tady to jak, jaká úplně hovno vidím. Musím jak se tady dostat dolů. Jsme hrozně vysoko, ne? No jasně, potřebujeme jako, to se jenom jako hodím. Pro jistotu. Tak. Teď musím vymyslet jak zase dolů. Si tu má. A ideálně ne přes toho draka. DJ, čau čau. Nejlepší cesta dolů je skočit. Jo, to je taková jednorázová, víš jak. Bych ideálně potřeboval vlastně jako na to pak navázat. Tady někde je ten drak, já z ní mám úplně ty vole staženou prdel. Tady dole, ne? We have found a material. Vlastně. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Jdem tady dolů. Tady zní lepší hudba. Taková miloučka. Another battle so soon? We only just called through them last time. Doubt the flames before it is too late. On to vydrží, on to blokuje. Au, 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 au. Teď už to nezblokoval. Co je to za klásu? Magic Spearhead. A je to úplně nejvíc. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves. Takové jako, takové jako Jedi na koksu. A tamhle je oheň. Jdem tam. Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a dopi. Ne, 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 ne. Pryč, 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 pryč. Hezké přirovnání. Přišel možná, možná moc, ale... Tak, ale dobrý. A teďko na nás možná nautočí. Že tamhle je. Což je hustý. Trošku bojím, ale... Jako na tohle budu potřebovat vagónek, no. Já nedám. Pak ho ještě nedám. Já jsem Gryfa, ale on nás IKáčkuje, no, takže risknu to. A dáme camp, jo. Mrkám, co tam byl. Mrkám, mrkám. Tak, no jasně. Tam nejde v pohodě. Já na to mrknu, hele, potom. Myslím asi pauzičku a mrknu na to. Use Morris camping kit. Držte palce. Jo, fingers crossed, čete. Nesmí na nás zautočit. Co já udělám? Já vím, že jsem trapný, ale mě to hrozně baví. Nejdřív si uděláme super papáň, protože nám zvětší lepší ability. Wow. Samozřejmě, že tohle. Jo, je čas na oběd, chápete to? A... Neviděl, neviděl, DJ. A ještě vám ukážu toto, co mám rád.
Good sleep is the key to a good adventure. Jestli můžu setnout. A, okay. Já mám rád tohle. Nevím proč, ale já rád do toho přihazuju polínka. Agatrane, díky za follow. Dobrý, ne? Tak. No a teď uvidíme, co se stane. Ráno. No kempování, Robsone, mě taky koláká, abych si taky jako dal pohodičku v lese. Pravá hudba jenom je? Drak zmizel, jsme v poho. OK, můžeme jít dál. Můžeme jít dál. A já chci asi po té cestě hlavní někam. Ty vole, to je veliký jako piča. Cestovat, no. Tak jdeme. We've little need for a campsite to be. Polínko do ohně je strašná blbůstka, ale přijde mi to super, no. Tak, drak odletěl. Naštěstí, mám štígro. Ale vyzýval mě na souboj, což mi taky přijde super. So, the path splits here. Let us examine each path carefully before we decide. To jako examin, prostě vidím, ne? Kouknu a vidím. Tak jo. Jsem dneska nadšenej, moc mě to baví. Moc mě to baví. Že bych potřeboval válečníka místo tý... jako toho s tím štítem. Tady se dajte ještě sem. Shit, to bych taky chtěl taky strašně prozkoumat. Ne, půjdem prosím zatím po hlavní cestě. Aby mě když tak vždycky jako vyhopával nahoru. To je vidět, úplně záříš. No, radost. Tady někdo v podblíkačkách. OK. Zajímavý design. A. Co se vydejchat? Jo jo. To je super, jak za mnou běží, ne? To je bomba. To je ten drako. Převléknul se to, co přijáš pracovnici. Já tomu říkám deception. Ty, jak jsem ho sundal ještě ve vzduchu, viděli jste to? To byl move, co? To byl move. To neviděl, já jsem se bál, že na mě zaútočí. Nechtěl jsem čekat, takže z toho důvodu jsem zaútočil dřív já. To je další kempík, OK. Hele, a tamhle nějaký vykřičník, sakra, tam musíme. Jo, už to vidím. Jdu na to mrknout. Já si myslím, že do batálu dneska nedojdem, čete. A já bych měl jíst a zatím se vůbec to nestíhám. Atmosféra akumulace je pecka, škoda a ji používat fast travel. Jo je, to, proto to tady taky, aby se ho nepoužíval, že ho většinou. Ok, tamhle, tam se něco hodí a tam se to dá rozbít, podle mě. Hele, tady něco vyzkoušíme. Mě třeba neskutečně překvapilo, že jsou i různé formy vylepšení díru. Rozveď to, prosím tě, Neriene. Že fast v takové hře je blbost. Jediné tady si zvířátko. Občas to uděláš, protože ona ta cesta z bodu A do bodu B je stejná. A ty nestvůry se občas respawnujou po nějaký době. A já jsem třeba jednu cestu šel asi čtyřikrát a pak už fakt byla nudná. Jakože fakt byla nudná, no. Hele, to je ten drak.
To je fakt tipný. Já jenom tady doufám, že prostě Capcom fakt má prostě jako geniální hru, jenom to chce... Jo, já jsem šel špatně, já musím druhou stranu, okej. Okay. Jenom to chce... udělat rychlej patch, vyřešit... treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Jo. FPSka a vyřešit to, že si můžete restartovat hru a myslím, že to bude cajk. Tak to tomu drakovi sekne, to je pravda, no. Je různě po světě obchody, u kterých si můžeš vylepšit gear a někteří nabízí nevylepšení. Tak to je dobré info, děkuju moc. This way, if you please. Tak my potřebujeme tady nahoru nějak. U tyhle ty pevnosti. A jak? Tady asi to bude poskákat možná. Jo? Ne? No tady to bude. Ahoj! Arisen! Over here! Surely you didn't think I'd abandon you. Fuck. Možná z druhé strany, já si myslím, že jo. Já si myslím, že to půjde tam ta vedlejší ulička. No jasně, už to vidím i. Já vím, že jsem říkal, že půjdem po hlavní, ale měním názor, čete, jo? Zatím ještě ne, ještě tady potřebuju doprozkoumat tady naprosto zásadní věc. Teď si to naběhnu, ale ta hra se mi líbí víc než Baldur 3 Kate. Hele, dokážu si představit hrozně moc lidí, pro který je tahle hra mnohem zábavnější než Baldur 3. Vy víte, že já Baldur 3 považuji za nejlepší hru ever. Takže tě chápu. Tamhle je kyklop. Tyve, já bych ho tak strašně rád schodil dolů. Tamhle je socha. Tak toho zkusíme dát. I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Aha. Shall I guide you to it? No, ka, kde? Allow me to lead the way. I can take you to our destination by the optimum route. Aha. Tady někde? Jste vy jako Skyrim s lepším kombatem? Některý lidi to takhle mají, no. Jako to pokud potřebujete přirovnat k něčemu, tak a, protože to je open world, tak asi jo, tamhle je čestka, už ji vidím. To jsme asi celou dobu ukazoval, viď? Ale myslím si, že tím Skyrimem tuhle hru jako hrozně moc urážíš. A to jsem tady s Kerem dohrál nedávno, hrozně zmodovaný, ještě jako interaktivní. Moc jsem si to užil, bylo to super. No, aby bylo jasno. Ale tohle je trošku jinde, no. Taky to je jiná doba. Jdem na něj. Jdem na kluka. Já nevím, kde je, ty vole, já jsem tady. Jenom takový malej, takový jako lehce přehlídnutelný. Jo, tamhle. Co to dělá? Bojou spolu. A když budeme držet hubu a počkáme... Počkejte ještě tady. Jo, tak už ho sejmu. Ty, jak se hejbejí ta tráva, ne? To je cool. Je, to jsem mu... A do prdele, padám. Jo, že tam je volnost, to jo, mrdžej, to jo. A ty si tady mimochodem něco ti to tady nedovolilo, tak jenom když dáš tečku a nedáš za ní mezeru, tak on to mi to tady si myslí, že si dal link, tak jenom by ses nezlobil, jo. Hele, ta fyzika občas samozřejmě nefunguje, ono to hrozně těžký to asi jako naprogramovat, ale třeba ta, mně se třeba líbí fyzika, že s ní můžete jako víc dál makat, jo, že, tohle třeba taky kumf, ale že já třeba dělám to, že většinou
když jsem hrál Rouga, za nimi to nejde. Ale za Rouga jsem vzal ty příšery, že jo, a hodil jsem je třeba ze skály, což je strašně zábavný. Ale jsem chtěl dát link, tak tady vždycky musíš poprosit o permit, aby mi tady právě nedávali lidi link na blbosti. Mám tady mody, tak když tak vykřič, permit prostě, nebo poproš, nebo modi, jestli můžu poprosit, tak klidně. Ale dobrý říct nejdřív, na co dáváš ten link. Oni ho prohlídnou a pak jakoby to dovolí většinou, nebo tak něco. Ale chtěl jsem říct, že ta fyzika se tady dá využívat více způsobem a vlastně jakoby vám to nabízí, nebo vás to nutí, abyste byli kreativní, jo? Že třeba já jsem se jako omylem chytnul harpie a najednou na ní jde lítat, ale ještě jsem to nikdy nedělal a vlastně až uvidím harpie, tak první, co chci dělat, je, že na ní chci lítat. Připadám fakt jak malej kluk. Nebo třeba jde dělat i to, že je nevezmete takhle přes záda a nehodíte pryč ty malý příšery, ale můžete vlastně ze skoku je můžete vlastně jenom jako povalit, což je taky super. Smrťáku, vítám tě tady, děkuji za follow. Takže jako parádní věci. Ten link na to, co se Bejkovi povedlo. OK, tak to jde do PMK, no. To mě zajímá samozřejmě. Tak, teď jsem se zapomněl, co jsme to chtěli dělat vlastně. Klasicky zase. V té hře úplně brutálně ztrácím, než by mi to vadilo, jo, ale tady jsem něco chtěl dělat. Nemáme vyčištěný dvě jeskyně. To je to fakt supiš. I my jsme chtěli se dostat někam nahoru, že jo, proto jsme to tady nějak obcházeli, ale pak jsme se tady viděli kyklopa a opět jsme se tady z toho zbláznili zase. Ale jo, já chci se dostat nahoru. Díky. Počkejte, zkusíme tohle. Jsem si přesně myslel, OK. Tady, no jo. Jsem to zapomněl, ten vůl, dobrý. Ještě že tak. Další Wakestone, paráda. Settlement is just visible in the distance. Mayhap new discoveries lie in wait here. Stumbled across one. We ought to keep it with care. Tohle už je trošku dobrý výhled, ne, čete? Tohle už je docela cool výhled. Třeba teď v novém arku je taky super fyzika, že když letíš na nějakém dinovi a přistáváš, tak se rozhrne tráva od průvanu jako křídel. No to tady taky bylo, že? A to je super, fakt máš pak jako mnohem realističtější pocit, což je paráda. Tady je nějaký vykřičník, který mě prostě děsí, respektive sere. Ten bude tady nahoře někde, nebo... Potřeboval se dostat nahoru. Nahoru, tady doleva to půjde, hele, možná, čete? Jo, my to vyskáčeme, hele, mám to, asi. Prdele. Tady to necháme. A našel jsem cestu nahoru. Proto jsme tady. Strásto jsteš tady? Nebo ne? Our strengths complement each other well. Onward. Adventure awaits. True enough. Might there be aught over there? We ought to take a closer look. Yes. Tady asi je nic do Griffina. Teď už jo. Mě napadlo, myslíš, že je blbost se na to podívat s chatem? Na to video. Pak ho prdneme ven, poprosíme ostatní, aby to podpořili. Ah, Griffin. Oh, tady to ještě potřebuju. Ah, now here's a surprise. The thrill of discovery. Já se aspoň toho dám jídlo.
No, 14 minut, to je paráda. Já taky vidím port krystal, nedrago. No nevíte, co to je, tak to je taková vychytávčička. A vy si to můžete ten port krystal hodit kam potřebujete a pak se tam vždycky vrátíte zpátky, takže teď je ta hra už jako fakt naše. Redstone, paráda, paráda, paráda. Ježiš. Viděl jsi Messenger, viděl jsem jenom kousek. Mám ve videu, tam by na ty dvě videa, co tam odkazuješ, dám to, ale aspoň jako odkaz. To nevadí, OK. Fajné. Tak to je teď veliký, to já vám ukážu. A já teď právě řeším, jestli to je, jestli se vrátí, anebo jestli to je ten, co jsme ho zabili. Já se na to podívám na tom Dropboxu, víš, mi napadlo, že se podíváme a pak to pro Freedom řeknu, že to dáváme ven, takhle mi to napadlo. Je to blbost? Víš, jakože vlastně ten edit, respektive moje koukando z Dropboxu udělám jako během streamu. Tak jsem chtěl jít úplně jinam, chtěl jsem jít tam na tu balistu, ten jde nahoře a omylem jsem teda přišel úplně někam jinam, to je paráda. Jo? OK, já to zkusím. Takový early access, přesně tak. Hele, to takhle to uděláme. Já to tady takhle jenom vypnu. Budeme normálně dál hrát, dneska pojedeme, já jsem tak nadšený. Dneska pojedeme dál. Já si potřebuji jenom dát jídlo a mám tady pro vás jednu věc, takže teda se týká pořád Dragon's Dogma 2. Máme nový video, první dojmy. Je to první verze, normálně já vidím první verzi, kterou udělá Strasta, tak mluvíte jednorožce, protože hrozně podporuje ten kanál to svojí prací. A je to nějak sestříhaný, já se na to podívám, dám mu k tomu poznámky a on to ještě tak jako upraví. Protože, ale teď jedeme jako přes víkend jak blázni a máme takový trošičku jiný režim, tak mi napadlo se na to tady podívat společně a já se zatím aspoň u toho najím. A zabijem tím dvě mouchy jednou ranou, tak doufám, že jste s tím v pohodě, jo?